Svobodné rádio uvádí Převzatý pořad. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. A máte se na co těšit. Ministr vnitra a předseda ČSSD Jan Hamáček chce proti demonstrantům nakoupit vodní děla za 103 milionů korun. Za SPD říkám jasně, že odmítáme používání totalitních nástrojů proti demonstracím občanů. Ministerstvo vnitra, vedené Janem Hamáčkem z ČSSD, oznámilo minulý týden, že plánuje nakoupit pro policejní pořádkové jednotky vodní děla za 103 milionů korun. Většina z nás pamatuje dobu před rokem 1989, kdy demonstranti byli mláceni obušky a rozháněni vodními děly. O to více udivuje, že v době koronavirové krize, kdy je každá koruna dobrá, plánuje ministerstvo vnitra pod vedením Jana Hamáčka z ČSSD utratit 103 milionů korun na nákupy vodních děl. Asi se Jan Hamáček a ČSSD zhlédli v totalitním prosazování svojí politiky. Svobodní občané mají právo demonstrovat. A pokud je demonstrace povolena, potom je to již práce organizátorů, kteří mají ve spolupráci s policií České republiky zabezpečit její řádný průběh. Policie České republiky má pomáhat a chránit a má také spoustu jiných zákonných možností a postupů, než proti shromážděním v případě neuposlechnutí jejich pokynů používat vodní děla. Hnutí SPD zásadně nesouhlasí s těmito kroky ministra vnitra a předsedy ČSSD Jana Hamáčka. A pojďme k druhému tématu. Hnutí SPD podalo ve sněmovně zákon na odpuštění plateb zdravotního a sociálního pojištění živnostníkům, kteří v důsledku vládních opatření nemohou vykonávat výdělečnou činnost, přičemž odpuštění by bylo po celou dobu trvání těchto omezení. Současně ovšem bude tato doba postiženým živnostníkům nadále započítávána do tzv. Povinné doby pojištění, aby nebyly nijak dotčeny jejich důchodové nároky. Jelikož vláda přes naše četné apely v této věci nekoná, SPD uplynulý pátek předložilo vlastní návrh zákona na pomoc těmto živnostníkům. Co se týče zdravotního pojištění, měl by je za tyto osoby, podobně jako za osoby nedobrovolně nezaměstnané, po tuto omezenou dobu platit stát. A já myslím, že si živnostníci oprávněně stěžují na to, že přestože nemají třeba vůbec žádnou práci, musí mít zavřeno, tak stát na ně vyžaduje platby za zdravotní a sociální pojištění. A vláda je jako hluchá a slepá. Tak jsme to z opozice podali my a tlačíme prostě na vládu, jelikož hnutí SPD stojí vždy na straně pracujících lidí a slušných lidí. A pojďme k dalšímu tématu. Vláda objednala špatné stříkačky pro vakcinaci a vláda ta chybnými kroky zásadně prodlužuje očkování lidí, kteří se chtějí dobrovolně nechat očkovat. Hnutí SPD trvá na dobrovolnosti očkování a odmítáme diskriminaci těch, kteří se nechtějí nechat očkovat. Ministerstvo zdravotnictví objednalo ve společném evropském tendru, tím mám na mysli tender Evropské unie, 1,8 milionu stříkaček s pevnou jehlou za 1,7 milionu korun a zaplatilo navíc 3-milionový příplatek za jejich expresní leteckou dopravu. Tyto stříkačky ale jednak nejsou vhodné pro vakcínu firem Pfizer-BioNTech, ale také je jimi prováděna aplikace bolestivější, hrozí i riziko zánětu a složité je odhadnout správné množství natahované látky. Těmito chybnými kroky se zásadně prodlužuje očkování lidí, kteří očkování chtějí. A tím pádem se prodlužují i termíny, dokdy bude vláda prodlužovat nouzový stav. SPD další prodlužování nouzového stavu opět nepodpoří. Očkování se komplikuje a vzniká další chaos a zmatky. Hnutí SPD trvá na dobrovolnosti očkování. Komunikace ze strany vlády hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM je špatná. Minulý týden totiž ministerstvo zdravotnictví nejdříve oznámilo, že doporučilo přerušit očkování první dávkou vakcín a měly by být rovněž zastaveny rezervace termínů na očkování. Ale premiér toto vyjádření následně dementoval. Jasná a srozumitelná komunikace je součástí krizového řízení
A tato současná vláda, a toto současná vláda dlouhodobě bohužel nezvládá. Je nedostatek vakcín a vakcinačního materiálu, mám na mysli jehly, stříkačky. Vláda podcenila přípravnou fázi na očkování a nezajistila samostatně dostatek vakcín, když spoléhala naivně na sliby Evropské unie. Při nákupech vakcín bychom měli postupovat vlastní cestou, bez Evropské unie, například po vzoru Maďarska, což tato vláda stále odmítá, protože jsou servilní vůči Bruselu. Očkování podle hnutí SPD, znovu zdůrazňuji, musí být dobrovolné a lidé, kteří se nenechají očkovat, nesmí být diskriminováni. Lidem, kteří se očkovat chtějí, by měla dle SPD vláda zajistit co nejrychleji bezpečnou vakcínu a výběr mezi jednotlivými vakcínami. Ti, co chtějí, tak ať tu možnost mají. No a teď pojďme ke dalšímu tématu. Několik lidí mi napsalo, proč nevystoupím na některé z demonstrací. Máme reálné obavy, že v případě, že bych se osobně zúčastnil demonstrace teď v době nouzového stavu jako předseda nejsilnější vlastenecké strany, tak budou nasazeni provokatéři, kteří vytvoří záminku k totální dehonestaci všech vlastenců a těch lidí, kteří protestují proti způsobu, jakým vláda řeší koronavirovou krizi. Vzpomeňte si na naší demonstraci před volbami do Evropského parlamentu. Provokatér, kterého nikdo nikdy předtím neviděl, ani potom ho nikdo nikdy neviděl, z ničeho nic na vteřinu zahajloval a byl ihned připravenými novináři natočen a vyfocen. A následně to bylo zneužito všemi médii, k obrovské dehonestační kampani celé české vlastenecké scény. A zneužilo to okamžitě cíleně i ministr vnitra a ministerstvo vnitra pod vedením Jana Hamáčka z ČSSD. A poškodilo to na dlouhou dobu všechny vlastence, kdy tam byl nasazen provokatér, kterého jsme vůbec nikdo nikdy neznali a byla připravena média, která celou tu úžasnou demonstraci za přítomnosti mojí kamarádky a předsedkyně francouzského národního sdružení Marine Le Penové, Gerta Wilderse, video zdravici nám tam poslal Matteo Salvini, tak udělali z této akce cíleně z toho udělalo ministerstvo vnitra pod vedením Jana Hamáčka, v podstatě to celé zdehonestovalo a snažili se z nás udělat nějaké fašisty. Ta situace je taková, že samozřejmě s oprávněnými výhradami občanů, kteří demonstrují, samozřejmě souhlasím a ve sněmovně se dlouhodobě snažíme z opozice prosadit změnu přístupu vlády k stávající situaci. A lidé, kteří slušně vyjadřují svůj nesouhlas, mají moji plnou podporu. A o tom, co je potřeba udělat, je potřeba ukončit nouzový stav. A o tom se rozhoduje ve sněmovně. A postoje SPD jsou dlouhodobě jasné. Je potřeba tlačit na ostatní strany. Je potřeba tlačit, aby ti, co nejsou spokojeni, aby tlačili spolu s námi na ostatní strany. Protože jenom připomínám, že při posledním hlasování o prodloužení nouzového stavu byl poslanecký klub SPD jediným poslaneckým klubem ve sněmovně, který hlasoval proti prodloužení. Takže byť jsme tady osamoceni, tak bojujeme a prosím vás o vaši podporu, aby jsme tlačili společně na ty ostatní strany, aby už neprodlužovali nouzový stav, aby zacílili tu ochranu na ty rizikové skupiny a tu drtivou většinu občanů, kteří nejsou ohroženi na životech a nehrozím to ohrožení, tak aby je nechali žít a pracovat při základních opatřeních. A o tom, jak to bude, se bude rozhodovat ve sněmovně a ve sněmovních volbách. A ty se blíží. A tady je nutné, abychom se semkli, abychom netříštili hlasy. Protože ta přepočítávací metoda, ta Dontova metoda, ta velice zvýhodňuje ty silnější strany. To znamená, nesmí propadnout ani jeden vlastenecký hlas. A díky vám voličům,
se ukázalo i při posledních krajských volbách, to je 3 měsíce zpátky, že jedinou stranou, která má šanci překročit 5% hranici, je SPD. Proto vás si všechny poprosit o podporu, abychom netříštili hlasy. Že jakýkoliv hlas, který propadne ve volbách, straně, která nemá šanci se dostat přes 5%, a myslím, že je to úplně jasné, kdo má šanci a kdo ne, už je to dneska jasné, máme za chvíli volby, tak tím posílíme Piráty. Posílíme tím Piráty a posílíme tím ODS. V prvé řadě tyto dvě strany posílíme. Každým propadlým hlasem, každý propadlý hlas posílí tyto strany. A tomu musíme zabránit. A v podstatě, když se vrátím k demonstracím, tak v podstatě naši nepřátelé jen čekají na to, že přijdu jako zástupce nejsilnější vlastenecké strany na tu demonstraci, jelikož našeho volebního úspěchu se jako jediného obávají. Naši političní protivníci se jako jediného obávají volebního úspěchu SPD, protože ví, že jsme jediná strana, která má reálnou šanci dostat se ve sněmovních volbách opět do sněmovny, a to ještě s velmi dobrým výsledkem. Takže mají strach z toho, že se bude prosazovat vlastenecká politika. A té situace tyto naši nepřátelé okamžitě zneužijí. A pak už bude pozdě bycha honiti. Síla těchto akcí proti stávající vládní politice je totiž v tom, že jsou na občanském základu. A v okamžiku, že se z toho udělá politická akce SPD, tak to v konečném důsledku protesty oslabí. A to je cílem našich odpůrců. Oslabit ty protesty a dát jakoukoliv záminku k tomu, aby ty protesty byly dehonestovány. Protože když tam něco udělá anonymní člověk, tak to nebude na titulních stranách, protože to, nebo se stane, když tam je demonstrace, kde jsou nějaký provokatéři, nebo kde na to čekají ti, kteří jsou proti vlastencům. Tak když je to plné anonymní lidí, tak oni nic neudělají, nezneužijí to, protože to není na titulní strany. Veřejnost to ani nezaznamená. Ale v okamžiku, že se stane něco na akci, kde jsem já, tak to jsou samozřejmě okamžitě titulní strany a ty provokatéři tam okamžitě budou nasazeni, to vám garantuju. To vám přímo garantuju. Už jsem to zažil a opakovaně jsem to zažil. A pak z toho bude mnoha měsíční kampaň až do voleb, kdy budou ukazovat, že my všichni nejsme vlastenci, ale že jsme nějaký xenofobové, rasisti, fašisti a já nevím co všechno. A že je to kvůli nám celá ta situace tady. A tomu musíme zabránit, musíme postupovat chytře. A já samozřejmě mám pozitivní východisko a pozitivní návrh ohledně své účasti na demonstracích, na akcích. Já se samozřejmě těším na osobní setkání s vámi zase na akcích po celé České republice, tak jako každoročně. Jak víte, jsem nejaktivnější politik, který absolvoval stovky akcí, možná i víc. Jezdím na mnoho akcí každý rok mezi občany po celé České republice. A samozřejmě, že SPD plánuje také vlastní akce, které budou s mezinárodní účastí v koordinaci s kolegy z naší evropské vlastenské frakce. S Marine Le Penovou, s Mattem Salvinim, s Gertem Wildersem, s mými přáteli. A samozřejmě to připravujeme velice pečlivě. Právě s ohledem na možné provokace z řad našich nepřátel. Musíme to připravit velmi pečlivě, tak aby to žádní naši nepřátelé nemohli napadnout, nemohli ty akce zneužít. Takže já se samozřejmě těším na osobní setkání s vámi a těším se, až už se ta situace uvolní, tlačíme na to vládu, abych se opět mohl rozběhnout za vámi a rozběhnout se samozřejmě mezi vás. A jenom jsem samozřejmě rád a samozřejmě je díky vám voličům, můžeme jako SPD, jako jediná vlastenecká strana v České republice prosazovat naší politiku také na té evropské úrovni. Máme zastoupení v Evropském parlamentu a hlavně jsme součástí té v podstatě jediné a zároveň nejsilnější evropské vlastenecké frakce, jak v Evropském parlamentu, tak na celoevropské úrovni. Takže pracujeme na prosazování našeho vlasteneckého programu společně s Marine Le Penovou, s Mattem Salvinim, s Gertem Wildersem, a budeme v této spolupráci pokračovat, budeme v ní pokračovat tak, aby ten náš společný program, za který jste nás volili, tak aby byl co nejsilněji prosazován i na evropské úrovni. A je hrozně důležitá ta spolupráce na té evropské úrovni, protože bez silných partnerů, bez těch nejsilnějších evropských vlasteneckých stran, které máme jako SPD za partnery, a víte to, a
pravidelně spolupracujeme na spoustu věcech, tak samozřejmě tu naší politiku těžko můžeme někde prosazovat. Tak a pojďme k předposlednímu tématu. Vláda plýtvá penězi občanů. Za nevyužitou polní nemocnici v Letňanech vyhodila 65 milionů korun. Ministr zdravotnictví Jan Blatný za hnutí ANO minulý týden oznámil, že polní nemocnice v Letňanech, která byla postavena v říjnu loňského roku, se zbourá, protože stejně prý v ní nemá kdo léčit. Prostě není k dispozici personál, který by v té polní nemocnici léčil. A její provoz nás všechny stál celkově 65 milionů korun a přitom v ní nikdo neležel. Jedná se o plýtvání peněz daňových poplatníků. Hnutí SPD dlouhodobě prosazuje trestní a hmotnou odpovědnost politiků za přijatá rozhodnutí. Už tehdy jsme říkali, že tou správnou cestou je posílení stávajících zdravotních kapacit. Pokud by platilo to, co SPD prosazuje, tedy přímá hmotná trestní odpovědnost politiků za přijatá rozhodnutí, tak by byla odpovědnost jasná. Takto těch 65 milionů zaplatí stát, tedy občané. A to je pro SPD nepřijatelné. A poslední dnešní téma. Hnutí SPD vítá prodloužení odzbrojovací dohody mezi Ruskem a USA. Hnutí SPD vítá prodloužení odzbrojovací dohody mezi Ruskem a USA a ruský prezident Vladimír Putin a americký prezident Joe Biden se minulý týden dohodli na prodloužení této poslední odzbrojovací dohody, známou jako START 3, o další 5 let bez jakýchkoliv předběžných podmínek a dodatků. Je to dobrá zpráva pro celý svět. Smlouva podepsaná v dubnu 2010 v Praze omezuje počty strategických jaderných zbraní na nejvýše 1550 na každé straně a počet rozmístěných střel a bombardérů na 700 a její platnost by vypršela 5. února. Příslušný zákon jednoznačně schválili před několika dny ruští poslanci a senátoři, přičemž v USA souhlas amerického kongresu není zapotřebí. START 3 zůstává poslední platnou dohodou o kontrole jaderných zbraní, když Rusko a USA v roce 2019 odstoupili od smlouvy o likvidaci raket středního a krátkého doletu INF z roku 1987. Tak to byly dnešní živé aktuality. Jsem rád, že jste to se mnou vydrželi až do konce. Dnes to bylo trošku delší, je začátek týdne, takže těch témat zase bylo spoustu. No a já se zase těším znovu s vámi i osobně na viděnou a samozřejmě těším se s vámi i na viděnou zde na mém facebookovém a youtubeovém profilu a přeju vám úspěšný týden, mějte se hezky, držme spolu a zvládneme to, musíme to zvládnout. Snad to bude čím dál lepší. Děkuju. Mějte se hezky, budeme bojovat.